Dalšího videa. A dneska jsme tady na dalších Skywarsech s Punktu Cnakem, to už jste si všimli, protože tady... Čeče všichni BlackDrakeTraktů, zdraví vás, Punktu Cnak, moje dalšího videa a dneska jsme tady opět na Mimplexu, asi jako naposled jedině na Mimplexu, protože pak půjdeme i na jiný servery, kde se už natáčeli video z Hypixelu na Skywars, ale vůbec se nám to tam nedařilo, nebo ale jako jo, ale to video bylo jako... No, jako já ho nevydám. Já taky ne. Takže my se rovnou pustíme do hry. Ohně strojíčko, ahoj, yeah! Ano, už jsme tady v další arenci, tady Punktu Cnak Chicken. Já doufám, že to dneska zase vyhraju a tahle ta mapa mi ale zrovna nejde. Ale jde alečko, vy v týmě přežili jedině tady na Mimplexu. Já jsem umřel. Tak mě pojď spektačko. Wow! Ne, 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 ne. Takže u další arény, čau. Takže už jsme v další arence a já jsem pitomačko a měl jsem špatně mikrofonačko, měl jsem ho na headce a teď jsem si ho dal už konečně k puse. Tak jo, takže my jsme tady na další arence, doufám, že to nebudeme tak failit, protože se mi nechce tak dlouho čekat, protože tady moc není lidí na Mimplexu, takže musíme někdy hodně dlouho čekat. Tak jo, já jdu. Bojím se, že se na to ten... Bojím se, že se na ten šifťačko podívám a bude na tom trollface, nevím. Jo. Třeba tam bude, jaká tam ani nevíš. Já jsem takovej debil. We are spektačko, olečko, fiačko. Já jsem tam skočila, tam byla díra, já jsem si ji nevšim. To jsou takový faily. Tak pojď, pozor, jsou tady jenom zombíci a player tam je. Pojď, toho dáš, Toho dám. No, možná jsem se podcenil. Jo, dobře, dobře. Sedíčko a půl, kámo. Což? Že? Tak se postav nahoru, rychle. Pozor! Půl sedíčka! Rychle, ne, hráč, pozor! Já za ním běžím! To nedopadlo dobře. OK, takže... uvidíme se v další arence. Takže jsme v další arenci. A jde teď zase se mnou moje číkaná, to říkám pořád moje, tak když to měla na zdárek. Tak jo, ještě tady by měla být jedna čestička, ne jako. Nebo jako ne? Jo, je tady dobrý, já už jsem celek. Jinak by to bylo nudňačko. Ano, to by byl fejlačko. Jo, tady jsem tě potrolil. Jo, ty tam a pěkně potrolil, ty feton. Ne! Dobrý, žiju, v klidu. V klidu, no, krotíme no, své no. Emoce ze Skywarsu, já vím, že to natáčím, takže buď v klidu, Punktu Cnaku. Jo, zase není to zase nic velkýho. Nejsem, Marianis are forever. Marians are forever. Já jsem si vycraftil vlastní sword a ono mi to dalo další sword. Rychle, jít pryč! Stop! Hej kámo, pojď mě spektačko, protože teďka to bude velmi zajímavéčko. Tak jo. Zkusíme to. Nebo já jdu na fight, nebo do zombíku. Ty fetoune jeden. Ses mi lagnul nějak fetoune jeden. Pokakaný. Oh shit, mám diamondovou sekirku. Pozor! Jedno srdíčko, jedno hápko. Ne. Tak jo, další arenky. Takže už jsme u další arence. Ne, a to je fejlečko, arenačko, ne. Pomoc. Zjistil jsem, že když se dotneš blokem nějaký toho redsendu, tak on spadne. Já vím, no. Já budu full leather. Ne, nemám helmu. Ty bys si tady prostě vzal Ender Pearly úplně random. No. A šel bys dom. To bys umřel. Že no, no, ale kdyby byly úplně krutí, kdyby byly lehký. Kámo. Jo, na jednu ránu. Jo. Kámo, tak ne. já jdu za tebou. Guardian. Ne! A i pick up. Tak jo, VR spektačko, ale jako fiačko a my být fejlačko, protože jsme Punktu Cnačko. To by tak pitome, pozor, zombík. Dobrý, v klidu. Musíš mi říkat, kde jsou to.
playři? Kde jsou, ano, playři. Počkej. Kde jsou za mnou nějaký jde. Jeden je tady na ostružku, počkej. Ve prostředku jsi jedinej hráč. Tu a jde k tobě. Kámo, je za tebou. Já vím, ale já jsem jdu dát TNT. TNT. Jsi mrtvej. To jsi udělal velmi chytře. Tak jo, takže u další arenky. Tak jo, takže jsou už další arence a jdeme si zahrát Skywars. A poslední dvě mapy, bohužel, protože už pak musíme končit. Jo, jak tady byla ta čikana, která neměla i benut. Jsi nejseš vedle mě, ne, tam je nějaký jiný chlápek. Tam je a ne, co? Nejseš vedle mě, bohužel. Takže já si jdu pro čestky. Malej. Já nejsem malej. Ale to neříkám tobě, tady je nějaký Iru. Nějaký Iron. Ne, já jsem tady u něj. Ne. Ne. Už nejsem full leather armor a ani nebudu. Tady jsi. Ne. Dvě srdce. Pojď to dát. Srdce nedám. Jsem spadnul. Jako, říkal jsem ti, jaký to je. No, tady byl ten Iru. O. Jo, tak jo, takže já už jsem tady zase zpátky, ale tady bohužel už není musel končit a já to teda tady dohraju. Takže, tamhle už se nějaký staví. Za kamerou, takže byste to bohužel neviděli. A jako bylo to úplně coolový, protože já jsem strašný fighter. Bohužel musel Alekfia odejít, protože měl fakt velký problémy. Musel něco si udělat, takže bohužel už tady s náma nemůže být, takže si vyzkouším moderování, takzvané moderování sám. Hele, tady je čestička. Tak máme asi botičky, to ještě nemáme, tak dobrý. A tamhle někdo asi je. On mi tady postavil luxusní cestičku a já opak zabíval jsem pomstím za to, že tady postavil luxusní cestičku. A on to už vybral všechno, že jo. OK, takže jdeme dál. Ale prostě jsem to chtěl dohrát. Vy jste viděli, jaký to je. Oh shit. Dobrý, ale žiju ještě. Ale bojím se toho, aby se nenastal nějaký velký zkratový fail. Oh shit, ne. A já potřebuji nějaký bloky. Oh, rychle. Ne. Tak jo, takže já doufám, že se dnešní video aspoň trošičku líbilo. Pokud jo, dejte like. Pokud se vám hodně líbilo, sdílejte to svým babičce, kámošům, mámě, tátovi a všem. Rozhodně napište nějaký hezký komentář a like. Ale Kupka na bude v popisku, bohužel, jak jsem říkal, musel odejít, tak mu dejte odběr, protože má docela dobrý videa. Já se s vámi rozloučím, to by bylo ode mě všechno. Zdraví vás Punk Tučák a u nějakého dalšího videa zase. Čau, jsem hacker.